O skautském programu teď budu mluvit s psychologem Jeronýmem Klimešem. Ahoj, vítám tě. Ahoj. A s Ondřejem Kupkou, který je jakýmsi skautským ministrem pro program. Alespoň se tak sám představuje a je to nejjednodušší. Ahoj, pane Ahoj. Ministře. Omlouvám se. Skautství od toho prvorepublikového vnímání hochů od Bobří řeky se přece jenom někam posunulo, posouvá. Jaké je to moderní skautství? My jsme si tu otázku hodně kladli teďka poslední roky, protože posledních 5-6 let pracujeme na tom, aby se právě tady ten obrázek změnil, abychom ten náš program udělali víc moderní, víc současný. Díky tomu, jak byl skauting zakazovaný a jak jsme vždycky převzali ten program 20 let starý, tak tím pádem zůstal zastaralý nejen v tom obrázku jako u veřejnosti, ale i v té realitě v těch oddílech. A právě jsme se pustili do toho udělat ten program nový, který bude na jednu stranu odpovídat tomu, co je skauting, z jakých zásad vychází, ale zároveň to udělat atraktivní pro dnešní děti, aby to bylo užitečné pro dnešní společnost, protože ta společnost je někde jinde než na začátku století. Co z té tradice jste si nechali? Co naopak prostě jste řekli, tohle v žádném případě nikdy nesmí, ať už ze stezky nebo vůbec z těch skautských programů zmizet? Já si myslím, že to hlavní je něco, co nazýváme naše jako základy, což je třeba skautská metoda a hodnoty. Věci, které jsou vyjádřeny ve skautském slibu, ve skautském zákonu. To je něco, co vnímáme, ne že by se to nemohlo jako nikdy změnit, ale je to prostě ideje, na kterým to stojí. A to prostě my neměníme žádným novým programem a spíš to víc dáváme do popředí, víc na to upozorňujeme, nebo je to spousta různých jakoby tradic, kdy zase nepřebíráme všechny, ale ponecháváme ty, které nějakým způsobem dávají smysl v dnešní době, dnešním dětem a tak dále. A kromě toho je to ještě skautská metoda, ze které vlastně ty naše nástroje vychází. Takže jsou děti v malých skupinkách, v malých partách, tak to je součást skautské metody, nebo to, že se spousta aktivit odehrává v přírodě, nebo že jsou přímo děti zapojené do aktivní činnosti. To všechno jsou jakoby prvky, které vytváří skautskou metodu, kterou jednotlivý prvky můžeme najít i u jiných organizací, ale myslím si, že skauting je právě jedinečný tím, že to vytváří nějaký komplexní propojený systém, kdy ty věci jako spolu fungují. Ne všechny zaráz v jeden okamžik, ale průběžně každá přináší něco jiného. V čem je ta proměna vlastně oproti tomu starému skautskému programu? Vstupujete do nového století? To jo. Ta proměna je ve spoustě různých věcí. V podstatě ty nástroje jsou pro každý věk jako jiný. Něco jiného je pro vlčata, který mají 8 let, kdy se sice používá taky stezka, to je jeden z našich hlavních nástrojů, což je nějaká takový průvodce nebo sešitek s úkolama, který to dítě má před sebou v tom, aby se něco naučilo. U vlčat je to plný jako nějakého příběhu, pohádky, zabalený do nějaké legendy, protože ty menší děti to potřebují. Naopak u skautů už tam je větší role toho, že ty děti si vybírají, co chtějí dělat, co je zajímá, v čem se chtějí zlepšovat a je tam mnohem větší jakoby role toho jejich rozhodování o vlastním životě, což je častokrát v těch oddílech hodně náročný a není to jednoduchý s tím pracovat, ale je to podle mě něco, co dlouhodobě připravuje ty děti na to, aby sami rozhodovali o svém životě, aby se nenechali jenom vláčet tím, že jim někdo předepíše nějaký úkoly, který mají splnit, ale to, že oni se začínají stávat pány sebe sama a sami se nějakým způsobem rozvíjí a posouvají. Takže třeba ta stezka je jeden z hlavních nástrojů, ale rozhodně ne jediný. Jakým způsobem zaujmout v téhleté digitální době děti pro nějaké hodnoty? Tak jakmile se vzdaluje nějaká společnost přirozenému prostředí, tak samozřejmě ty děti jsou frustrované. To znamená, tady opravdu narůstá ohromná frustrace nejenom dětí, ale spoustu nebo velkého procenta populace právě kvůli tomu, že si zkoušíme, jaké to je žít z Facebooku, jaké to je žít ze seznamování na seznamkách a komunikování jenom po e-mailech. Jakmile zmizí takovéto první opojení, tak určitě přijde veliká kocovina, protože spousta dětí právě trpí tím, že jsou jedináčky, jsou vychovávaní ryze individualisticky a ztrácí se a nemají třeba rodiče právě kvůli tomu, že máme 50% rozvodovost nebo 30% svobodných matek. A v tomhle tom ten skaut asi může dost pomoct, ne? Já jsem viděl spoustu skautů, který díky právě této komunitě
si sanovali to, co chybilo v té rodině. To znamená, se rozpadala rodina nebo byly nějaký problémy s rodiči, si nerozuměli, tak ten skautský vedoucí jakoby plynule doplňoval to, co vlastně těm dětem chybělo, a ten skaut jim tvořil druhý domov. Pojďme k těm prostředkům moderním. Jak moc třeba se zdráháte používat právě takové věci, o kterých Jeroným mluvil, které třeba mohou být dobrý nástroj, ale špatný pán? Já si myslím, že se snažíme určitě používat jakoby v té naší činnosti, protože to je něco, co patří k dnešní společnosti, ale zároveň jako nezůstávat jenom u toho. Já vnímám jako v programu nebo v činnosti těch oddílů jako důležitý to, že ty děti jsou spolu v nějaké partě, v nějakém společenství a nejsou jenom anonymně někde jako na internetu nebo na Facebooku. Takže tam vnímám jakoby určitou roli vytahovat je ty děti od těch jenom od těch komunikačních nástrojů, od toho internetu, a být spolu, dělat nějaké aktivity, nějaké hry, jít do lesa, bavit se normálně a zažívat jakoby to skutečné společenství, kdy ty lidi jsou jako blízko sebe. Cílem být spolu, ano, nejenom třeba nebo nějaký výkon. Tady bych zdůraznil jednu věc. Když se kouknete na film Ať žijí duchové, nebo Bylo nás pět, tak tam vidíte jev, který nikde jsme jinde neviděli, a to je dětská parta. To je prostě skupina kluků, jo, nebo i hole, kteří spolu něco dělají a něco žijou, něco budujou. Třeba ten hrad v tom filmu. A dětské party úplně zmizely. Za posledních 20 let budeme hledat s lupou. A právě Scout je poslední, nebo já nevím teda ještě, který to nabízí, jako která jiná organizace nabízí rodičům, že umožní dětem, aby ty jejich děti žili skupinu a v té skupině fungovali jako celek nebo budovali nějaký cíl společně. Protože chápejte, dneska třeba i fotbal, který se jeví jako kolektivní hra, je dneska čistě úkolová a individualistická záležitost. Měl jsem právě, jsem řešil případ, že byl kluk, ten střelil za jeden zápas dva góly a kamarádi z vlastního týmu ho šli zmlátit, protože on jim sebral body. Dneska je cílem skórovat. Já musím skórovat, a když neskóruju já a skóruje on, tak jsem prohrál. Jo? A tohle to je ten moderní svět. Dneska všichni přísahají na vypjatý individualismus, ale tím vlastně ztrácí jakoby smysl nebo takovýto směřování, protože já to vždycky říkám, v tomhle světě se uživit je hrozně jednoduchý. Nedá velkou práci vydělat peníze, abych si koupil hypotéku nebo jo, barák a měl rodinu. Ale jakmile to člověk udělá, tak najednou se dostává do prázdna, že si říká, no tak jsem udělal to, co tady udělal 95% ostatních lidí. A co dál? A co dál? Ano, a jako jo, jaký je tohleto? Další smysl mého života. A právě ten moderní svět se vyznačuje tím, že my tady hníjeme zaživa. Jo, že dřív se umíralo fyzicky, až byla válka, tak toho něco šlo, ale dneska lidi žijou, tak nějak doklepou tu školu nebo nedoklepou, no a tak se tak plácají tím životem, ale oni nežijou, oni hníjou zaživa. Oni jsou schopni najít partnera a v 50 mají za sebou jedno zneurotizované dítě po rozchodu nebo dvě zneurotizované děti, rozhádaný vztah s manželkou a potom dalších 5-10 vztahů do jednoho roku. Ondro, jak oslovit ty, které zatím Scout oslovit neuměl? Já si myslím, že se o to snažíme jako tím, abychom dokázali nabídnout něco atraktivního a dokázali to k těm dětem dostat. Protože jedna věc je změnit ten program v našich oddílech, což není úplně jako jednoduchý, protože jedna z věcí, proč jsme vydrželi tak dlouho, je to, že jako jsme rezistentní proti spoustě věcem a někdy jsou to i ty pozitivní novinky, které se ne úplně jednoduše někdy zavádí. Takže první věc jako vlastně vytvořit ten program, dostat to do těch oddílů a dostat to ven z těch oddílů, aby veřejnost, respektive ty děti, které k nám ještě nenašli cestu, věděli, ať už nějakého obrázku nebo od spolužáků, že v tom, u těch skautů se dělá něco zajímavého, že to není něco jako zastaralého, nezajímavého, ale že tam prostě můžou si vyzkoušet geogečtinu, můžou si tam zahrát skautskou karetní hru, můžou prostě zahrát nějakou prostě hru v lese na fantasy jako legendu a podobně jakoby věci, které v dnešní době táhnou a častokrát si to ty děti se skautingem nespojují. Vy si představí jenom ty indiány nebo to odlívání z toho. Tady je jedna veliká rozdíl.
když scout začínal, děti lítaly po ulicích venku, nebyly tady žádný auta. Rodiče se moc nestarali, kde ty děti jsou. Nemuseli se bát. Pokud neměli pro ně práci na poli. Byly to ty děti, který bušili do svých rodičů a říkali, my chceme do skauta. Dneska je situace, máme oddělené rodiny, v každé rodině jedno, maximálně dvě izolované děti, které tam tak nějak žijí. A teďka rodiče pro tyto děti vybírají jeden kroužek za druhým. To znamená, běžně se stává, že děti mají pět i více kroužků, do kterého vždycky přijdou, vycouvají a máma vždycky dělá toho řidiče. Řidiče. Přiveze. Taky ho dělá. Mnoho přeji. Děkuji. Ale nemáme tolik kroužků. Dneska musíme odchytávat vás matky. Teď jsem to chtěla říct. Já jsem chtěla říct vlastně, že je jasné, že někdo, kdo prošel skautem, vezme svoje dítě a řekne, byla to obrovská škola, do dneska z toho žiju. Budeš chodit do skauta. Já mám pocit, že tohle to můžeme říct dneska právě těm matkám, které zítra budou jezdit ty klikaté čáry po Praze a jinde. Jo? Koukněte, máte pro děti taky něco jiného, než prostě jenom individualismus v té nebo oné podobě. Tomu už není co dodat, pánové. Takže Ondřej Kupka, skautský ministr pro program, Jeroným Klimeš, psycholog. A my všichni jsme byli hosty 140. skautského oddílu CXL na Pražské Pankráci, takže děkujeme i za to, že nám poskytli jejich klubovnu, aby jsme tady mohli debatovat o věcech skautských a nadskautských.